Hoši, máme tady šortík s kockou, Davaduo, dodá větší ránu do míče. Tak, tady se odložíme. Ví gambleři dva. No hoši, tak já jdu kopat. Hoši, a pak jde kocík. Ježiši, to jsem moc velkou nedal. Normálně dávám 500, bro. Kada je kocík. Kocka jde. Cože to je hor? Kámo. Bro má jinak větší ránu. Kdyby jsem neměl mobil v ruce, kdyby jsem neměl v ruce, kámo, tak není rekord. Jenom tady to je napsaný, ježišbůh. Kdyby jsem neměl mobil v ruce, tak to je, kámo, tak to vyhrál. Tak my se vás naučíme, tak čau.